Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil Upper Deck Series 2 17-18, kde půjdeme po Young Guns a hlavně pro mě zajímavá karta Martina Nečase plus případně Alex Nedělkovič, Ville Husso, brankářská dvojka Detroitu, což mě zajímají tyhle Young Guny. Potom dal by se tam najít Češi jako Ruta, Chlapík a tak. Potom zajímavá jména, sice to nemá úplně to kvitovku, každopádně my jdeme dnes po Martinu Nečasovi, takže doufám, že budeme mít štěstí. Budeme mít štěstí. Čeká nás 24 balíčků po 8 kartách, je to teda retail produkt, takže tam některé inzerty být nemůžou, ale jak říkám, jdeme hlavně po Young Gunech, které jsou úplně stejně počtově obsazený, jak třeba v hobbyboxu. Takže já myslím, že můžeme na to a pojďme, ať nám přeje štěstí a nějaký ten Martin Nečas tam padne. Může tam být i na Canvas Young Guns, takže dobře mě, ale Young Guns Canvas trefit bude taky trošičku oříšek. Jdeme na to. Box už patří k těm trošku dražším. Je tam Young Guns Canvas třeba Nico Hischier. Tak říkám, my jdeme Martinu Nečasovi a jeho Young Guns kartě, kterému se dnes letos mimořádně daří, když jeho karty letí nahoru. No a jdeme zkusit tu jeho Young Gunsku. Jdeme první balíček. Je to teda retail produkt, takže může to být trochu osekaný, ale na to Nejsimov, Odvaj, Riley Nash. A můžou tam být i ty update OPG a tady máme první Jake DeBrusk, Marky Ruky, Boston, Kruger, Lindbergh, Murray, Pacioretty. Tady tyhle řadovky z téhle roku se mi velice líbí, jsou tam nádherné fotky, nádherné záběry. Takže tady tyhle řadovky mám velice rád. Trají se divně. Tak, Letson, Pomojvile, Brandon Schenn, Cody Ceci a Jan Ruta, Marky Ruky update. Tak, pěkné jméno na Marky Ruky pro nás, pro Čechy, Jan Ruta, Schmidt, Bonino, Radim Vrbata. Tak, Tyler Toffoli, Milan Lučič, Brian Elliott, Antiranta a tady máme ten update, to byl nějaký retro Braden Shen. Takže zatím máme jenom tady tyhle. Wilson, Bofingl, John Moore. Tak se zrovna někdy nás čeká vaše první Young Guns. Ale jestli si nechají na čas, budeme tam mít nějaký pěkný tovky, tak klidně. Marcus Johnson, Nick Foligno, Mark Merrot a tady mám Marky Ruky, Kyler Yamamoto pro Edmonton na retru. To je hezká karta. Hansen, Moumistrov, Pliot, Mike Green. Takže říkám, zatím stále máme Marky Ruky. No, Marky Ruky máme taky. Ale retra jenom OPCčkový, tak se nevěděl, že tam bude něco dalšího. Vatráno, Alex Edler, Colin Wilson, Patrick Evans, no a tady máme UD Portraits, Alex Fermenton, a je to Rookie Portrait, Ottawa Senators. Rookie Portrait. Tak. Reinhardt, Donald, Derek Stepan. Tak poprvé nějaká první jiná karta. To trhá nějak zvláštně. Ale Young Guns nás ještě nebyli. Vladimír Sobotka, Jordan Eberle, James Reimer. A další UD portrét ruky Viktor Mýty. Mýty. Mikael Granlund, Jimmy Howard,
Jack Johnson, Patrick Kane. No, tak to bude, můj názor je, že to bude postupně, teďka tam budeme mít portréty, pak ty a ty, a pak třeba šest Young Guns za sebou, to je takový, tak nějak to vypadá, uvidíme, můžeme se ještě překvapit. Alex Ovečkin, Ryan O'Reilly, Paul Martin, a tady první Young Guns, Kevin Roy, Products. No, takže první naši Young Guns, PK Subban, Victor Hedman, Mikko Koju, Vojčuk. První Young Guns, tu si vidíme teda do sklídy. No, první zažívací kolo. Tak, ty balíčky jsou tak nějaký divný. Tak, Justin Williams, Dougie Hamilton, Aleš Hemský za Montreal. Christian Follin, já ty záběry vypadá fakt pěkně. A Remy Eli. Tak teďka typu už budeme mít za sebou 6 Young Guns karet. Remy Eli. Takže druhá Young Guns. David Krejčí, Kevin Smith, Ryan McDonough. Dallas. Tak uvidíme. Já teďka si myslím, že teďka bude, jak to tady vypadá pěkně po pořadě všecko. Uvidíme. Tak bude, tak doufám, že bude mít štěstí a bude tam Tyrell Ennis, Tomáš Tatar, David Pastrňák a máme tady Young Guns Canvas, Anders Bjork pro Boston. Hezká karta, určitě hezká karta. Už to jméno zase tak dobrý nebylo. Paul Šťastný, Schattenkirk, Krupsen a Kyle Connor. Jako je to úplně parádní, že jsme trhli Young Guns Canvasku. To je jedna ku 190, nebo se rychle podívám. Tam myslím byla Young Guns Canvas jedna ku 148 balíčku. No. Jako by trefa, no. Škoda, že nejlepší jméno. No. Třeba ten Martin Nečas, že? Moniko Hiršer. Tak třeba nás ale bude štěstí držet dál, bude tam nějakou jinou petelici. Kolik ale? Říkám, otvírají se nějak zvláštně. Tak. Matt Cullen. Sidney Crosby se Stanley Cupem. Parádní, nádherná karta. Roman Josi. Brandon Gallagher. A UD Canvas. Johnny Bojčak. Dubník, Ekblad, Matně, to říkám, ty řadovky mají moc pěkně, pěkně jsou udělané, líbí se mi to. Eric Johnson, Mark Scheifele, Dylan Strom a tady máme zase OPG, update, Marc-André Fleury za Vegas. Pěkná karta. No. Ono už je to jedno. Jussi Jokinen, Taito Johnson, Jeff Skinner, Elias Lindholm. No. Ještě by nám měli čekat 4 Young Guns. Mohli by se třeba netrefit a to tam třeba víc, ale tady je úplně slepený balíček. Aha, takže my tady máme jerseyku, tak to je pěkná trefa. Jacob Trouba. Alex Radulov a jersey rookie materiál z Tyson Just. Pěkná trefa. Se to lepí o tu jersey. Tak. Pěkná trefa za mě, moc pěkná. Dodonov, Andrew Lott a Daniel Sedin. No, tak pěkná trefa, jersey karta. Čiže potěší. Nevím, jestli je tam garantovaná, to opravdu nevím. Nebo jaký je poměr vkládání, ale... Pěkný, potěšilo mě to, určitě to potěšilo. Pěkná trefa. No, jdeme dál. Pojď, Martine, pojď.
Jan Hensej, Dmitry Orlov, Chris Letang, William Carlson a tady máme Marky Ruky, Brandon Lemieux, Craig Anderson a těmi Panary, taková pěkná karta, jak jsou bicykrát vedle sebe. Pěkný. Ryan Spooner. Čeho to dělali ty balíčky? Patrick Sharp, Kyle Palmieri, Gottisbeer a tady máme Kevin Shattenkirk, ale to je, to by mělo být OPG Platinum Preview, něco na ten způsob, myslím, jestli se nepletu, a nebo je to prostě jenom Rainbow verze, teď nevím přesně, ale hezká trefa, Kevin Shattenkirk. Darcy Kemper, Richardson, Blex, Hanvik. Dám si ho hned do toho, že to je lesklá karta, ale myslím, že pěkná trefa. Nejkem, že ten Kirk není špatné jméno. Tak, ještě 4 Angels nás čekají, takže ještě to máme hodně před sebou. Tak, Brent Barnes, Ryan Sutter, Mike Smith, to je fakt pěkný řadovky. Tak, tady máme checklist Young Guns, aha. Checklist Young Guns a na něm se nachází. Pak se nachází Clayton Keller a Nolan Patrick. Zajímavá jména. Ryan Johansson, Jade Schwartz, Steven Stamkos a Chris Kreider. Jsou pěkné jména. Checklist Young Guns jsme trefili. Teď ještě 3 Young Guns a já bych jako mohl poprosit pěkné jména. James Van Riemsdyk, Sam Gunnier, Burakovsky, Ondra Palát a Filip Chlapík na Young Guns. Tak aspoň máme české jméno jedno, já bych chtěl teda to jiné. Na Carolinu, ale Filip Chlapík tě jaký potěší. Lehtra, Marlo, ale Bozak. Filip Chlapík taky potěší, ale chtělo by to. A my víme, co chceme. Ještě 2 Young Guns nás čekají. Kem Atkinson, Sean Couturier, Del Zotto a tady máme Rookie Portraits, Travis Sheehan. Ty portraity by mohly být lepší. Stanford, Landeskog, Bobby Ryan a John Gibson. Zajímavé, jestli tak byl třeba nějaký renonc, nebo to takhle opravdu chtěli udělat, ale vypadá to pěkně, jako upřímně. Pomalu jak nějaký insert. Zaskuji si to fakt jaký renonc, to nevím, ale vypadá to pěkně. Pořád ještě 2 Young Guns, na které čekáme. Chris Kunitz, Corey Schneider, Neil Jakupov, další portrait nás bude čekat, Martin Hanzel, Hayden Flery, rookie portrait, McDonald, Galenček a Ken Talbot. No, zbývá nám ještě 6 balíčků, 2 Young Gunsky, otvora. Tak. Ne, prostě se to trhá úplně divně, tyhle balíčky. Craig Smith, Brandon Saad,
Englund, Anthony Duclair a tady vypadá, že bude jenom řadovkovej. Couture, Duncan Keith, Jamie Benn, Michael Calmieri. Já myslím, že tady nemůžou být francouzské verze, jenom se podívám pro jistotu. Že tady ne. To může být samozřejmě base balíček v retail produktu, to může být. Možná je škoda, tam třeba místo to dali jednu Riangansku navíc, byl bychme rádi. Vrasli, Trevor van Rimsdijk, Wemberg. Aspoň takhle jsme ho trefili, když Marky Ruky, Martin Nečas na OPG updateu. Tak a teďka ještě Young Guns. Teďka ještě jeho Young Guns. Pojď. Jenny Kiberdou, Connor McDavid na bejsce. A to je z jeho třetího ročníku. To už byl kapitán, byl Horvát. A Jaromír Jágr pro Flames. A to je zase jeho poslední sezóna v NHL. Tak, víme na 4 balíčky, pořád ještě 2 Young Guns. Martina, že jsme trefili, ale jenom na Marky Ruky. Tak. Ne, prostě tyhle se trhají úplně hrozně. Tak, Dylan Larkin. Pěkné řadovce. Viktor Rask. Tady máme checklist. Kterém je Breton Saad a Antemi Panarin, Trevor Daly a tady máme Canvas, Evgeny Danonov, Vander Kane, Esse Lindell a Just Schultz. Tak, no máme tady poslední 3 balíčky a ještě by nás měly prostě čekat 2 Young Guns karty. Takže by nám to nechali tak pěkně nakonec. Udělám mě radost třeba nějaký Ville Husa nebo ale Kudělkovič, jo, ty já bych chtěl taky, takže bych chtěl i dost těch Young Guns. Niklas Hjalmarsson, Nikolajs Ehlers, tam Canvas, Scott Darling a Canvas, Dmitry Orlov. Takže Hopkins, Ben Bishop, Jonathan Bernier, tady tyto záběry mám na rád, to vypadá skoro jak inzert, jak nějaká mask, potom moc pěkně. Brent Connolly. No a teďka by nás měla teda mého počtu čekat 2 Young Guns karty. Já to zkusím ještě takhle. To taky moc nepovedlo. Tak, pojďme teda. Marchessault, Perron, Erik Karlsson a je tam Danik Martel, Flares. No, McGinn, Oshie, Tarasenko, Bergeron. No, chceme jiné jméno, chceme prostě jiné jméno. Pojďte mi dát poslední balíček v boxu. Pojďte mi ho dát, je tam poslední, měla by nás tam čekat Young Guns karta poslední v tomhle boxu. 6. tedy. Měl by ho být 6 na box. Jdeme na to. Ryan Getzlaf, Brandon Smith, teďka půjdu ze zadu. Mark Stone, Ryan Miller. A tak ještě můžu jednu tady. Brock Nelson. Tak, tady máme Colino. A teďka. A v poslední Young Guns, že by TJ Kemper, což není taky špatné jméno, ale není to špatné jméno, to neříkám, ale naše Young Guns karty dopadly tedy takhle, no těchto 6.
Remy Elie, Kevin Roy, tady Checklist, Keller a Neil Patrick, Danny Martel, Filip Chlapík a TJ Kemper. Měli jsme tam teda na Marky Ruky, Martina Nečas, takže asi si stěžovat nemůžu, Nečas tam byl, i když já chtěl Young Guns. Každopádně je to docela pěkný, ty řadovky jsou nádherný, na těch teda tunu, ale řadovky jsou nádherný a já myslím, že Box splnil asi, co jsem od něho čekal, trošičku větší štěstí, ale každopádně zaotvíral jsem si, takže s tímto se s vámi loučím zase příště při nějakém dalším otvírání zase. Ahoj.